Paní obžalovaná doktorko Horáková, slyšela jste obžalobu, porozuměla jste jejímu obsahu? Ano. Víte tedy, co se vám klade za vinu? Ano. Cítíte se vina těmi skutky, jež jsou v obžalobě uvedeny a které se vám kladou za vinu? Cítím se vina činy, které jsem doznala a které podle trestních nesplatných zákonů zakládají jejich skutkovou podstatu. O něch činů, jak v nich spatřuje státní prokuratura zločin velezrady a zločin vyzvědačství? Ano. Některým ovšem vývodům státní obžaloby bych měla ještě své poznámky. No, k tomu přijdeme. Paní obžalovaná, nemluvte v právnických formulacích. Řekněte nám, zda se cítíte vinou, že jste pracovala protistátně zločineckým způsobem proti lidově demokratické Československé republice. Ano, tím se cítím vina. Tak, to je jasná řeč. Paní obžalovaná, vy jste povedala, že podle nesplatných zákonů se cítíte vinnou. Tážem se vás, či velezrada, špionáž podle předtím platných zákonů nebyla trestná? Byla. Ďakujem, nepotrebujem ďakovať.